Vážení diváci, přátelé a milovníci dobré dechovky, dobrý den. Poprvé v novém roce 1995 vás v klubu Přátel dechovky vítají Petra Jungmannová a Karel Hegner. Dovolte, abychom vám popřáli jenom všechno nejlepší. Hodně štěstí, zdraví a pohody, ke které doufám přispějí i naše pořady. Jak vidíte, dnes jsme se sešli opravdu v klubu. Jsou tady členové klubu Přátel dechovky a hosté, které vám v pravý čas představíme. A co vám dnes nabídneme? Jako vždycky vás seznámíme s kapelou, kterou ještě neznáte. Ale uslyšíte i kapely, které znáte velmi dobře. Řekneme si něco o zajímavé soutěži ve Znojmě. Zavzpomínáme si na dechovku, tak říkajíc historickou. Povíme si, co je ve světě dechovky nového. A tak dále, a tak dále. Nezapomeňme, že letos má náš pořad pouze 40 minut a tak bychom měli spíš hrát, než mluvit. Já určitě nezapomínám, jenom dodám, že dnes bude hrát především Zdounečanka a začne písničkou Ten zdounecký hájek. Začali jsme z vesela a teď k první rubrice. Mladá písnička, to je nový název pro dobře zavedenou písničku roku. I letos vám nabídneme nejúspěšnější skladby naší autorské soutěže a protože pořadu je 13, uslyšíte i 13 písniček. Takže se mnohem lépe než loni seznámíte s novou tvorbou současných autorů. A když už jsme u té soutěže, tak se zeptáme Pepíka Růžičky, jak to s ní vlastně vypadá. Já bych tady chtěl hlavně zdůraznit, že uzávěrka soutěže je 31. ledna, takže pro autory, kteří ještě nezačali psat, je nejvyšší čas. Do soutěže se mohou přihlásit všichni z České republiky výjimkou členů poroty. Takže my děkujeme a teď slíbená novinka. Bude to Čekanka Vladimíra Studničky a Hany Čihákové, která se ve třetím kole umístila na druhém místě. Ooh.
čeká malička, jak za vážení diváci na rozpacích, jak mám uvést následující rubriku. Představíme vám v ní novou kapelu, která v televizi ještě nikdy nevystupovala, takže premiéra. Kapela slaví kulaté výročí, tedy jubileum. Při této příležitosti vydala kazetu, takže křtiny. No a navíc jsme si ji zajeli natočit do Sudoměřic u Hodonína, takže jsme byli dokonce i na návštěvě. Petro, co s tím? Nic. Necháme na divácích, aby si rubriku pojmenovali sami a my dáme slovo napřed kapele a potom Romanu Vojtkovi. Odval čas, lásku mého mládí jsem, tak sám. Častokrát na ty krásné chvíle rád vzpomínám. Kde pak jsi? Lásko mého mládí schovávám, tvoje něžná psaní dál zůstanou jedinou mou čas, lásku mého mládí jsem, tak sám. Častokrát na ty krásné chvíle rád vzpomínám. Kde pak jsi, lásko mého mládí schovávám, tvoje něžná psaní dál zůstanou jedinou mou.
Vážení diváci, dobrý den. Vítám vás ze Sudoměřic u Hodonína. Přijeli jsme sem kvůli Veselanům, kapele, která nám právě zahrála rakvickou polku od Františka Maňase a Antonína Doupovce. Ovšem důvodů pro naši návštěvu je hned několik, ale všechno pěkně po pořádku. Nejdříve vám představím pana Petra Hartmana, kapelníka Veselanů. Dobrý den. Dobrý den. Pane kapelníku, vy letos slavíte pěkné kulaté jubileum. Ano, náš sobor slaví letos 20. výročí založení svého. Ale televizní diváci vás málo znají. No, v televizi budeme vystupovat poprvé. Ano, na Jižní Moravě je spousta dobrých kapel a v televizi málo vysílacího času. Ale jak naši diváci dobře ví, snažíme se tento dluh v našem pořadu aspoň trošku splácet. Dnes vám tedy představíme Veselany. Pane kapelníku, prosím vás tedy o křestní list vaší kapely. Náš soubor vznikl v roce 1974. První úspěchy považujeme našich předchůdců, že se probojovali do finále krajského kola Zlaté křídlovky ve Velkých Bílovicích. Pak následovali v 80. letech nahrávky do tehdy ještě Československého rozhlasu. Byli jsme spolu zakladateli festivalu na Veselském Rynečku. V 90. letech se datují naše první výjezdy do zahraničí. Je to především do Nizozemí a do Spolkové republiky Německo. A ještě nám řekněte, co hrajete a proč se jmenujete Veselané? Tak Veselané se jmenujeme proto, protože reprezentuje město Veselí nad Moravou. A hrajeme široký žánr všeho, co na Jižní Moravě se dá hrát ze všech koutů. Ale zvýraznil bych hudební skladatele přímo z Veselí nad Moravou, a to je pan Vladimír Salčák a pan Jaroslav Vinklárek. Vy jste nedávno vydali kazetu. My jsme už jednu písničku z vaší nové kazety slyšeli, ale mě by zajímalo, co je na ní ještě. No, dál jsme nahráli na kazetě, máme tam ještě valčíky od mého kamaráda Pavla Svobody, hudebního skladatele. A taky s námi zahrál sol na torogáto pan Jaroslav Čajka. No, když vás tak poslouchám, myslím, že vaše kazeta bude potěšením pro všechny milovníky dobré dechovky. A teď je, myslím, ta správná chvíle na to, abychom ji pokřtili. Poslali do světa, co říkáte? Ano, rádi. Pozvali jsme si jako kmotra naší kazety pana místostarostu městského úřadu Veselí nad Moravou, pana Ferdinanda Tylicha. Přeji této kazetě, aby se všem líbila a aby se dobře prodávala. To jí přejeme i my a ať se všechny tyto naše přání vyplní.
Tak to byly Veselané poprvé a určitě ne naposledy na televizní obrazovce. A teď si trošku zavzpomínáme. Jistě si, milí diváci, vzpomínáte na náš předminulý pořad, kdy jsme vám představili kapelu, se kterou jsme si vůbec nevěděli rady. Jmenovala se Plzeňská sedmička a název bylo to jediné, co jsme o kapele věděli. A tak jsme požádali o pomoc vás. Přišli nám odpovědi, a to nejenom od Plzeňáků. Například nám napsal náš velice dobrý známý, pan Miroslav Chrástka z Hrádku u Rokycan. Vy jste se s ním už seznámili, je to sběratel písniček, ve kterých se zpívá o růžích. A ten nám napsal, Plzeňská sedma, řízená Josefem Ticarem, hrála v letech 1960 až 1973 v Plzni, nejčastěji v restauraci Bohemia. Zpíval s ní František Ledinský s manželkou Gerdou. Na vašem snímku byli zachyceni i Josef a Vlasta Bláhovi. Pan Josef Dlouhý z Čáslavy poslal i adresu kapelníka pana Josefa Ticara a dvě historické fotografie Plzeňské sedmičky. A pan Zdeněk Mareš z Plzně zase diapozitivy z účinkování kapely na výstavě Ex Plzeň. Všem, kdo jste nám napsali, moc krát děkujeme a my vám posíláme kazetu s pěknou dechovkou. A teď dnešní hádanka. Zahrajeme vám písničku, jejíž název hádat nemusíte, to by bylo příliš snadné, ale napište nám, kdo písničku hraje a kdo zpívá. Ještě jednou napište název kapely a jména zpěváku. Když k nám přijdou šumaři, nic se mi v práci nedaří. To je ta muzika, která vzala tatíka. Vždycky se mu líbila, proto si zvykni, má milá, že i já mívám den, kdy chci slyšet hrát na buben. Kdyby to naši věděli, kam já chodím v neděli, lásko má, už by mě nechtěli. Dávám si hrát tu polku, kterou mám rád. I když to je jen šumazinka, pak teprv klidně jdu spát. Tak to byla dnešní hádanka. Takže vážení diváci, chcete-li vyhrát dobrou kazetu, napište nám nejpozději do týdne, kdo písničku hrál a zpíval. A teď je na řadě další písnička z Dounečanky. Lidé se podivují, kady sem chodíval, když jsem já po své jase dnem nocí túžíval. Celý jsem obešel kraj, všady jsem potkával žal. Vždycky jsem pevně věřil, že štěstí dojde k nám. Celý jsem obešel kraj, všady jsem potkával žal. Vždycky jsem pevně věřil, že štěstí dojde k nám. Za noci, když jsem uspal, přilétla k srdíčku, byla tak něžná, krásná, zpívala pěsničku. Pěsničku o štěstí mém, myslel jsem, že to byl jsem. Ta láska kvete voní, jak růže celý den. Pěsničku o štěstí mém, myslel jsem, že to byl jsem. Ta láska kvete voní, jak růže celý den. Thank you.
daj Bože požehnání. Bude zla slunko vzát, muziku lásku zvůláš, víc už si nemůžeš přát. Daj Bože požehnání. Písnička Zdeňka Gurského a Josefa Dovka Za lásku se vám doufám líbila stejně jako Zdounečanka. Zdounečance přejeme, aby se jí dařilo a otevíráme další rubriku. Tentokrát nikam nepůjdeme, protože návštěva přišla sem za námi a tak vítám tady u nás v klubu paní doktorku Drahoslavu Šindelářovou, vedoucí referátu kultury okresního úřadu, paní Ivanku Martinkovou a paní Jaroslavu Kosovou ze Znojemské Besedy. A protože tuto návštěvu vymyslel pan Josef Růžička, předáváme mu slovo. No já jsem se k té soutěži dostal vlastně jako interpret, protože naše kapela Starobrněnská 12 doprovázela finálový koncert. To už bylo v dubnu, ale o tom, jak soutěž vznikla, by nám mohla říct paní doktorka Šindlářová. Znojemsko na rozdíl například od Slovánska skutečně nemá svoje krajové písničky, anebo je na ně víc než chudé. Tak jsme měli dvě možnosti. Buď to se litovat, buď to naříkat na touto situací, anebo udělat něco pro to, aby se ty nové písničky narodily. Aby se narodily, tak říkajíc, na objednávku, přesněji řečeno, aby vznikly jako výsledek soutěže o původní skladbu o Znojmu a Znojemsku. A tuto soutěž jsme skutečně také vypsali. Přihlásilo se nám 29 autorů z celé České republiky s 32 skladbami a dnes už mohu říct, že všechno dopadlo dobře. No a že ta soutěž byla úspěšná, o tom svědčí, že tam vznikla řada pěkných písniček, které už při tom, jak jsme je vysílali tenkrát hned v květnu, měly kladnou odezvu a moc se mě líbily a tak jsme je prostě natočili studiově. No ale o tom už by nám mohl říct zde přítomný pan Jaroslav Vojáček, vedoucí komerčního oddělení Českého rozhlasu v Brně. No, znojemští chtěli vlastně svůj úspěch dotáhnout do konce, tak jak se má. A tak jsme se dohodli a Český rozhlas Brno v rámci svých komerčních vydavatelských aktivit vydal z této soutěže kazetu, kterou pojmenoval podle názvu jedné ze skladeb Na Znojemi. No a když už tady máme tři sudičky, tři kmotřenky a šampaňské, tak bychom mohli kazetu samozřejmě pokřtít. A já se ještě zeptám, co kazetě přejete? Aby přinášela lidem radost. Vy? Aby se dobře prodávala. Mm. Aby znalo a zpívalo co nejvíc lidí. Takže připijme na úspěch kazety všech dalších ročníků soutěže a na rozvoj dechovky Na Znojemsku vůbec. Počkáme, až Jarda krásně kazetu pokřtí. Pořádně se musí zalít. Ta kazeta už to má za sebou a my si poslechneme nějakou hezkou písničku. A bude to vítězná skladba a bude to skladba Mému městu. Napsali zde přítomní pánové František Maňas a Slávek Ostrezí. Starobrněnskou 12 tady bohužel nemáme, tak jsme alespoň pozvali její interprety Janu Matysovou a Karla Zelníčka. A ti vám ji teď zaspívají. Každý ví, že Znojem modý je od jakživa protíná. Její dávné melodie zná už celá krajina. Já jsem vždycky znovu zvědavý, čím to asi může být, že mě tyhle tóny neuraví, když je slyším znít. Znám tu každý kámen, každý duši mou pohladí. Rád se toulám ránem, pro pár veršů tam podhradí. Kolik staletí tu dříma, každé pro můj verš má rým. Město milované věř, mé srdce nepřestane tlouci stvím. Thank you.
kolik staletí tu dřímá, každé pro můj verš má rým. Město milované věř, mé srdce nepřestane tlouci s tvým. Tak, pane skladateli, jak pak se vám líbila písnička v podání starobrněnské dvanáctky Jany Matysové a Karla Zelníčka? No, chtěl bych říct k tomu, že jsem s tím měl dost potíží, protože písnička byla, ale text nebyl. A text jsem, hledal jsem textaře a nakonec přišel Slávek Ostrezí s tímto, že se překoná a za 10 dnů napsal text. A písnička se asi líbila, protože porota jí dala první cenu a já jsem spokojen. To, že právě tady sedíme v téhle sestavě, má jistě dobrý důvod. Jaký ale hned neprozradíme, nejprve se utevřeme další rubriku. Klub přátel Dechovky má zhruba 200 členů a za chvíli k ním přibudou další dva, a to dokonce čestní. Ano, prvním z nich bude pan František Maňas, autor spousty populárních písniček pro Dechovku. Víte vůbec, kolik jste jich napsal? Je jich dost, skutečně, a myslím, že nerád bych se zveřejňoval, protože abych to neukončoval předem. Samozřejmě. No, je třeba říci, že vaše písničky patří k nejoblíbenějším. Například nejen, že jste zvítězil ve znojemské soutěži, ale i ve třetím kole naší autorské soutěže, pravda? Moje písnička. A tak si myslíme, že pan František Maňas právem patří mezi čestné členy klubu Přátel Dechovky. Tady je průkaz. Děkuji. Srdečně blahopřeji. A dalším čestným členem klubu Přátel Dechovky se stává pan Jan Valík, skladatel a kapelník znojemské desítky, která už spoustu let šíří dobrou muziku po kraji, který, jak víme, Dechovkami zrovna neoplývá. I my se připojujeme k blahopřání a u rubriky klubu Přátel Dechovky ještě chvíli zůstaneme. Letos by se dožil 90 let umělec, jehož jméno nenechá chladným nikoho z nás. Je to Jan Werich. Spojovat Jana Wericha s Dechovkou vám možná bude připadat poněkud kuriózní. Nám to také tak připadalo, dokud jsme se neseznámili s panem Miroslavem Batíkem. Ano, já vím, teď je to na mě. Čili úplně. Jan Werich strašně rád jezdíval na Moravu, nejezdil na Moravu, jezdil na svoji Moravěnku, kde měl edémek, čili své oddechové nebe. Jezdil jsem rád a s tím samozřejmě spojoval spousty takových sympatických věcí, jako například dvě věci, víno a Dechovku. Měl rád takovou tu moravskou Dechovku, tu prdlavou takovou, a rád si u toho takhle zacvičil. A potom víno. My jsme Jana Wericha uvítali ve Zlíně a společně s ním jsme založili jaksi sdružení přátel Jana Wericha, takový sympatický kruh lidí, kteří ho měli rádi. Jezdili jsme s ním na ryby, jezdili jsme s ním po světě a dostali jsme se i na Dýhy, kde jsme chytali pstruhy za různých okolností v tom hraničním pásmu, tehdy složitém. No a vraceli jsme se a stavili jsme se právě v tom Viniu. A ve Viniu, to je ve Velkých Pavlovicích, Vinium, a tam Jan Werich požádal sklepmistra, jmenoval se pan Osička, aby ho naučil té profesi. Profesi sklepmistra a ochutnávače vína. No a Osička to samozřejmě dělal, dělal to rád a nakonec to vzdal. Vzdal to a Werich potom o tom mluvil i v Praze, že všechno bylo výborné, že Osička jako pedagog byl jedinečný, ale jediný, co jim jaksi došlo, byly zásoby dobrýho vína, které prej on jim vypil do dna. No a teď je na vás, abyste uhodli písničku, kterou vám pustíme. Je to taky vyznání Jana Wericha, které věnoval Dechovce. Jak se ta skladba jmenovala, to vám řeknu. Je to polka speciálně aktuální. A na vás bude, abyste hádali dál. No a o tu další hádanku poprosíme pana doktora Koudelku.
Moje pozice dnes je velmi jednoduchá, protože jsme se bavili o Janu Werichovi, takže jemu a jeho spolupracovníkům by měla být věnována následující otázka. Za prvé, jak se jmenoval slavný dirigent, který s Janem Werichem spolupracoval i na tvorbě této polky? A za druhé, který z trojice Werich, Voskovec a Ježek je nejstarší? A pokud se o Janu Werichovi, o jeho blízkých spolupracovnicích chcete dovědět i více, dovoluji si vás odkázat na nové číslo časopisu Luští celá rodina, které je celé věnováno právě tvorbě Jana Wericha, dobrému moravskému vínu a spoustě zajímavostí. Toho dne, polodne, toho dne, kdy jsem spatřil světlo světa, řekli si dva strýci, řekli si matka, otec i teta. Aby byl rodiny pícha a nehonil pozdě býcha, studovat musí, řečit nám musí a musí mít doktora. Já během studování měl vždy vyznamenání, takže rodičů přání dovršena míra. A když jsem dostudoval, doktorát jsem zroloval, do pouzdra jsem hoskoval a dělám v báru portýra. Takže Petro, já se tě zeptám, znáš správnou odpověď na tu hádanku? Nic neprozradím. Ty to určitě víš, já se tě zeptám až po natáčení. A diváci sami poznali, že se v našem pořadu dočkají lecjakých překvapení. A co bude dál? Co je nového ve světě dechovky, na to se zeptáme Standy Pěnčíka. Dobrý den, dnes nebudu povídat o tom, kdo, kde, kdy a komu hraje. Je doba plesu a řekl bych, že je velice sympatické, že většina pořadatelů nejde cestou nejmenších nákladů a dává přednost dechové hudbě v plném obsazení před malými, často jen z komerčních důvodů, uměle vytvořenými minikapelami. Pro uchování dechové hudby v neokleštěné formě je to velice důležité. Jinak bych rád ze stránek 6. čísla slovácké dechovky věnoval pozornost alespoň dvěma informacím. Ta první je určena mládežnickým orchestrům. V Prachaticích se v minulém roce konaly Mezinárodní dny mladé dechové hudby. Pořadatelé 0. ročníku Český svaz hudebníků, nebo Svaz hudebníků České republiky přesněji, a Ministerstvo kultury spolu s místními okresními pořadateli institucemi připravili tuto akci velice kvalitně, takže měla i významný mezinárodní ohlas. Proto už dnes připravují řádný první ročník Prachatických dnů mladé dechové hudby, který se uskuteční opět v měsíci září. Už dnes se mohou mládežnické orchestry hlásit, anebo alespoň ucházet o informace potřebné k přihlášce. Kontaktní adresa je zveřejněná ve slovácké dechovce. Druhá informace bude zajímat skladatele, autory. Středisko kulturních služeb v Ústí nad Orlicí vyhlásilo soutěž nazvanou Hledáme nové skladby pro dechové orchestry. Také tato soutěž má uzávěrku 31. ledna, podobně jako soutěž novinek pro dechovou hudbu v televizi a v rozhlase. Stejný termín uzávěrky má také soutěž koncertní a symfonické hudby, výběr skladeb pro dny nové tvorby 1995 bude ukončen posledního ledna. Takže autoři mají co dělat a my se můžeme těšit, že v tomto roce opět uslyšíme spoustu nové dechové muziky. Děkujeme Standovi Pěnčíkovi za jeho informace ze světa dechovky a my se bohužel budeme muset rozloučit, protože náš čas už vypršel. Vážení diváci, příznivci a milovníci dobré dechové muziky, první letošní pořad klubu Přátel dechovky končí. Napište nám, co se vám v něm líbilo a co se nelíbilo. Co byste chtěli vidět a slyšet. A přijměte naše upřímné pozvání do klubu Přátel dechovky. Pro dnešek se s vámi loučí Karel Hegner a Petra Jungmanová. Naschledanou. Thank you.
ještě nežením, povídal tatíček, ať se ještě nežením. A moji slobodě kus za ženu nemění. A moji slobodě kus za ženu nemění. Že já pěknou ženu mám, jen do té